vítáme vás ve skladech MOL.cz, ve kterých se připravujeme na budoucnost. Počítáme, že za 3 roky bude mít naše společnost obrat 1 000 000 000 euro. Do technologií v tomto skladu jsme investovali 17 milionů euro. Před 15 lety MOL.cz spouštěl svůj e-shop ze sklepní kóje. Dnes z tohoto nejmodernějšího distribučního centra zásobujeme střední a východní Evropu. Toto je historicky první sklad MOL.cz, který jsme měli možnost postavit na zelené louce bez jakýchkoliv kompromisů a přesně podle našich přání. Má plochu 30 000 metrů čtverečních a během několika málo měsíců ho umíme zvětšit až na 50 000 metrů čtverečních, tedy na rozlohu 7 fotbalových hřišť. Pro MOL.cz je nejdůležitějším obdobím roku vánoční sezóna. V této části roku je největší nápor na logistiku a zvládáme více jak 30% ročních zákaznických objednávek. Naše dosavadní logistická technologie a dosavadní sklady již nedostačovaly tomu vánočnímu náporu a proto jsme se zhruba před 2 lety rozhodli investovat do nové logistické technologie a nových skladů. Díky této unikátní automatizaci budeme schopni pro naše zákazníky vyexpedovat až 10 000 kusů za hodinu, které se sami setřídí a dojedou našim operátorům balení přímo až pod nos. Sklady MOLu, to nejsou jenom stroje, ale především naši zaměstnanci a pro ně jsme postavili příjemné zázemí, které je jen 150 metrů daleko od autobusové zastávky. Ta je doveze třeba přímo na metro Černý most, anebo vlakovou zastávku Vodní po Černici. Díky světlé výšce skladu 12,5 metrů a speciální podlaze s nosností až 45 tun na patku, jsme schopni v tomto skladu uskladnit až o 20% zboží víc, než je běžné. MOL má v současnosti zhruba 140 000 položek sortimentu a proto jsme museli vymyslet systém na uskladnění produktů různých velikostí, od těch nejmenších až po ty největší. Máme tady tak 24 000 polic a zhruba stejné množství palet. Díky tomu uskladníme zboží v hodnotě až třeba 1,5 miliardy korun. Z tohoto skladu budeme expedovat zásilky zákazníkům nejenom v České republice, ale částečně také v Polsku, Maďarsku a všechny zákazníky ze Slovenska. Investujeme tady stovky milionů korun, vytváříme až 800 pracovních míst a nepotřebujeme na to žádné pobídky od státu.